tele. Bylo u nás v noci tele, dali jsme ho do postele, půjčili mu peřinku. Ale tele sebou mele, nespí ani vteřinku. Není zvyklé na postýlku, jenom na svou podestýlku. Jojo, to jsou potíže, postel není pro zvíře. O půlnoci tele zdrhlo, po hlavě se z okna vrhlo. A teď spinká blaženě ve svém chlívku na seně. Je to dobré.